Kája na 7. základní škole ve 4. třídě. Když to jako diktáty, tam nemůžete takhle potom přemýšlet. Musíte psát. Teda, jestli tam tu chybu najdu, ještě za chvíli. Hlavně, že jsme o tom mluvili. Hlavně, že jsme o tom mluvili. Přečti si to od začátku, jo? No nevím. No počkej, a Monika má tu chybu samou. Dámy.
Odevzdávání písemné práce. Konec první hodiny. Honzo, ještě jdi na místo. Mají všichni dopsáno tu češtinu, jo? Prosím. Jo, se ty. Ještě musíte vydržet chvíličku, žádný chodí na půlku, bez toho je vám přestávka. Spáte si. Spáte si tu češtinu. Ještě není přestávka. Tak. Já vám řeknu, jak to mělo vypadat, jo? Tak poslouchejte, jak to mělo vypadat. Počkáme vteřinku. Začíná druhá hodina. Celá třída je během vyučování rušná, málo soustředěná, žáci nejsou vůbec připraveni. Tužky si ořezávají při hodině, svačí, prochází se po třídě a vzájemně se překřikují. Udělám si čárku, vezmu si druhý, které mi slouží jako dopravní prostředek. A teď si popojedu, samozřejmě udělám si k tomu další, můžu popojet další a takhle můžu pokračovat a pokračovat. Protože rovnoběžka běží rovně a rovnoběžka to běhá. Nikdy se nestřetne. Ano, kdo se nestřetne nikdy z nikdy. A rovnoběžky, já jsem říkala úvodu. Tak. Podíváme se, kolik jsme udělali. Otevřte si školní sešit, ten modrý, ne pracovní. Otevřte si pracovní sešity. Ano, my jsme zkoušeli rovnoběžky. Tak. Máš 2. Podívej, nějakou akci do školy. Zkoušíme. Začneme něčím jednodušším, takže si tam napište dnešní datum. Dnes je 6. Připomínám to už po několikáté. Luštičky máte, předpokládám, velmi dobře řezané. Musím kontrolku. Tak. Čujte si 2 různověžky A, B a na tabuli je půjde udělat Nejde, pojď sem. A zkus nám tady udělat 2 různověžky A, B. Ostatní rychle rýsují do sešitu. Různověžky. Holky, tabuli chci udělat.
No to já od tebe čekat nebudu. Takže rychle druhou. Samozřejmě říkám, že budete rysovat ty různoběžky. A kde se popíší AB? Kde napíšu AB? Ale tam nesmí být čárka. A, B. Mám 2 různoběžky, posaď se. Jdi si to dorysovat. Rychle. Dvě různoběžky AB. Ano, to je jedna. Dále máte sestry k přímce A 3 rovnoběžky. Dám si k... Nedobře. Tady mám místo. A sestrojím 3 rovnoběžky. To znamená, 3krát od přímky A posunu pravítko. Můžu udělat různou zájem pro nás, vy to určitě na rovnoběžky nevíte. A ještě potom udělám jednu, já už to tady potom nemůžu narysovat. Takže s touhletou přímkou další. Teď jsem to ukázala, Petře, jo? 3krát posuneš pravítko. Trouhelník. Takhle si to tam hezky položíš a jedu. Jednou, 2krát, 3krát. Takhle. Učili jste si to. Ty máš přímku A. Dám na A. Na A položím. Už máš, tak jenom dole. Udělám jednu. Mám to takhle. Tady. Jak to pokládáš? Přece to musím položit tím trouhelníkem na to. Podívejte se všichni na tu tabuli. Podívejte se všichni na tabuli. Položím si tam ten trouhelník. Ten, co mám, si tam takhle položím. A ten druhý dám bokem, abych po něm mohla posunovat ten první. Máš tyhle ty rovnoběžky s tou rovnoběžkou A ve 2 polovinách nebo jenom v jedné? V jedné. Takže když budu chtít opačný kamík, budu muset udělat. Tady, někam nahoru. Tímhle tím jsem si to rozdělila vlastně a udělala jsem si to jenom do jedné polovičky. Můžeš, mohla si to udělat i na druhou. Prostě, to si mohla, to nebylo nějak limitované. Tak, máme tu ještě jeden hezký příklad, který si můžeme udělat. Takže si narysujeme a zapíšeme. Aspoň si teď vyzkoušíte něco. Trouhelník, ABC. Takhle. To máte dělat. Značte si ho tady hned toho. AB. Nic. A udělejte si ho libovolně. Udělejte si, jaký kdo chcete trouhelník. Použijete kružítko a dokonce ho ani nemusíte použít. Můžete to udělat naprosto jednoduchým způsobem. Narysujte si tam nějaký trouhelník. Ondro, ty narysuješ? Libovolný trouhelník a popíšete ho tak, jak máte v zápisu. To znamená, tady bude vrchol A, tady bude B a tady bude C. Přesně podle zápisu, tenhle zápis propiskou nebo tuškou a narysovat. Kolik má to být centimetrů? Libovolný. Nemáte ho nějak označený, to znamená, že ho můžete narysovat velmi jednoduše. To musíme dělat to malý. Zápis. No jistě, tam je zápis. Zápis to měli dělat propiskou, to nemá. Můžeš, takže si uděláš malý libovolný trouhelník. Radši ho udělejte tak akorát střední, kolem 5 cm ty strany, jo? Cože? Nevadí, ten je dobře. 5 centimetrů. Prosím. Nevadí, 6 centimetrů. Můžete, jistě. Tak. Myslíte si, že je možný, aby všema vrcholama toho trouhelníku byly vedený rovnoběžky? Je to možný, nebo to není možný? Je to možný. Je to možný. A jak? Tak bychom si to přeložili na praní. Modně, počkej, co vidí táta. Nejku to nezajímá. Musím
Tak říkej, co mám udělat. Dolní čáru. Ano, takhle. Potom položíme travítko. Ano. A ten popošoutneme a potom Tak, ale já to musím udělat trošku posunout. A teď se dívej, jak se dostanu hezky do toho vrcholu. Já se tam dostanu velmi obtížně. Ještě to musím posunout, protože bych se tam vůbec nedostala. A když to posunu, tak se dostanu až do toho vrcholu. C. Takže A, B mi bude rovnoběžná, potom třeba s přímkou A. Je to pravda? Je. Moment, budete pracovat samostatně, jinak se nenaučíte nikdy nic. Můžu udělat s přímkou AC rovnoběžku k bodu B. Tak, můžu zase, pro ty, co to neumí. A posunu, až se dostanu, mně se to líbe, až se dostanu, vám se to nezbývá, vy to máte na lavici. Takže pak z A a C budu mít rovnoběžku v bodě B, takže mi vznikne přímka B, ano? A to samé udělám tady s tou přímkou do bodu A. Jasný. Emila to má. Tady se to udělá špatně. Dodělá vy to, Karla. Tady to můžeš dělat taky, podívej se. Jenom musíš prostě použít. Prosím vás, tady to chce taky trošičku logicky myslet, abyste věděli, kam položit pravidlo. No. Takže zkusíme ještě něco jiného. Vezmeme si kružítko a narýsujeme si kružítko na bodě. Ale na geometrii mi budete nosit všechno. Počkejte, jako je čas. Ne, komu máte dát já mám. Tak, a narýsujeme si kružnici. Kružnici K se středem S a poloměrem bude. Já vám to tady narýsuju větší, vy si to tam vyznačte taky od ruky. A poloměr bude 4 centimetry. Tak prosím, kružnici K se středem S poloměrem 4 centimetry. Jinak tam nebude nic naznačeného, jenom tohleto, jo? Tohleto narýsovat. Lejko, ty, Petro. Dej mi to. Dej mi to. No, to je možný. A ty máš být narýsovanou kružnici tamhle. To malinké tam napsat, aby jsme věděli, co rýsuje, ať tomu každý rozumí. A pravou kružnici narýsuje v trojúhelníky, si necháme, že bude potřebovat ještě. Samozřejmě. Můžeme mať za 4 cm, jo, ne to špatně vidět. 4, nedělej mi tam čáru, podívej se, co tam mám nakreslenou. Ale jenom zápisu. Máš rýsování, jo? Dobře to máš. To je 4 cm. Tak to asi musíš dělat ještě stránku, ne? Dobře to máš. Jenom si vyznačím bod a ostatní kružnici. Jenom bod a kružnici. Ano? Co Karla? Já už to mám. Tak, dál si vyznačím středem. Samozřejmě, nemůže jezdit nikudy jinudy než středem. Kolik těch průměrů já můžu vyznačit v té kružnici?
No, neříkáme miliony, říkáme nekonečně mnoho, protože v podstatě můžu neustále o milimetry a setiny milimetrů posouvat to a dělat další úměry. A teď mě dobře poslouchejte. Můžu já tady od toho průměru narýsovat rovnoběžky v rovině, anebo v té horní, anebo v obou. Takže vaším úkolem bude, abyste si teď do té kružnice, Sašo, ty víš, co budeme dělat? Abyste si do té kružnice vyznačili několik. Tak moment, já se teď zeptám Ondry, co jsem pravděpodobně chtěla říct. Protože to chci Já to nechci přepůl, já už to mám přepůl. Zajtra mi řekne, co budeme dělat. Když se půlka přijde, že se někomu smát, tak se toho nikdy nikdo nedělá. Takže já budu dělat několik rovnoběžek s přímkou AB. To znamená, že si vezmu druhý trojúhelník a budu si posouvat libovolně. Takhle, ale můžu si to posunout i nahoru a rozdělit na několik částí. Budou tohleto průměry? Nebudou. Průměr tam můžu mít jenom ten, který vede střelem S. Takže si tam vyznačte, ne? No, 2 nahoře a 2 dolů, jo? Pokud jste rychlí, tak si jich můžete udělat samozřejmě víc, to mě nevadí. Co děláš, Kájo? Kájo, co tam děláš? Já o tom vím, že to je omuštěný. Co to je? To tam a musíš to dělat s tím, pravítkem 2, já jsem to dělala jenom, protože mi se to špatně dělá. Ježiš, musíš to dělat jako rovnoběžky. No. To jsou rovnoběžky. Jako to stále neřekla. No já vám říkám, že na to nebudu používat nutky, jo, protože ne, to máš to dělat. Jakože já to taky dělám. Dobrý fakt. Děláme rovnoběžky, tím se to tam nebudete mastít, jak vás napadne. No to mi nikdo neřekl, já jsem to tam nepoužila záměrně druhý, protože to nebylo špatně. To neřekla, no, bože. Kdybyste dávali pozor, tak to šlo Monikovi. Vám to říkám, musím se tady vědět, protože je tady strašně. Musíš, šoup a rovnoběžky, a je. Co neumí, je to pořád stejný, to, co jsme dělali je to jednotka. Přeci takhle. Minimálně 4. Koukej. Tak si právě No, všechno to tady mají pěkný. Podívejte se, toho má celý a pomalu to vypadá, že si kružnici rozměřila a vyměřila to všechno přesně, jo? To si dáš pro to právě. To bude mít hotové. Ukáž. Uděláš čáru, tak si posuneš nahoru. Uděláš čáru, Já poradnu hodně. Saša zase taky poradí, vy. A jede nahoru, přidou, tak vidíte, jak máte někteří, kterou se ještě nejde kružnici. Tady mám kolmě. Tady mám A, D, tady mám S. Já nemůžu dělat teď toho. Já nemůžu dělat rovnoběžky přece na druhou stranu, já je dělám s tou úsečkou AB. Víte, co by to chtělo na ty vaše geometrické pomůcky? Co by to chtělo? Kdybyste si obstarali folii nějakou a do ní jste si to všechno vložili a nechali si to v tom, protože máte úzlý kravíčka, koláme kravíčka, Ježíškovi, jo. Já A kdo to má hotové, tak mi sešit odleza a připraví si pracek.
Otevřeme pracovní sešit tam, kde jsme skončili na začátku, kde je geometrie. Petro. Tak, a jsme na straně 5. Tak. Máme stranu 5 a přečte mi třeba jako, že nemám pořád nějakou jinou práci, než co přečte mi jako, nahoře, co máme napsáno, co je ta nová látka. Na straně 5, rámečku 1, máme vždy napsaný téma nové látky. Slyšela jsi ho, co četl? Slyšela jsi, co četl? Tady nebudeme čekat ještě dlouho, jo? Takže, my se teď máme naučit a seznámit s tím, že já si ten obrázek, a vy ještě nevíte jak, přesně rozdělím na 4 části, tak mi zbydou, takže tam teda zůstanou 4 části a já ten obraz mám 4, jo? My se dneska naučíme ten obráz, nebo koláč, nebo hodiny, nebo cokoliv jiného, nebo čtverec, nebo oddělení. Teď se budeme učit rozdělit ho na přesně stejné části. Nemusíme ho rozdělit na úplně přesně stejné části, ale rozdělíme ho tak, že ty části budou pravoúhlé. Že tam ty části, které tam budeme mít, rozdělíme tak, že nám tam vznikne pravý úhel. Co to ten pravý úhel je? Já jsem vám všem řekla, že si obstarají trouhelník listu, že se budeme učit. A to není uprostřed přece, ale tadyhle mám vyznačenou listu. Na každý útvar, který mám nějaký geometrický, můžu, nebo rovinný útvar, můžu rozdělit na 2 půlky, nebo na víc půlek, ale rozděluji ho tak a naučím se ho rozdělat tak, že ho rozdělím podle pravého úhlu. Ještě chvilku budu čekat. A můžete teda poprosit o toho rodiče, ať vás to vyučí. Já jsem ten otázku naučila, jestli tě to nebaví a nemáš zájem, já si nemůžu pomoct, ale já s tebou domů chodit nebudu, abych tě to vyučila. Je to poměrně lehký a uvidíte, že to bude lehčí, než dělat rovno pěšky. Protože si máte narýsovanou nějakou přímku a já tu přímku chci rozdělit pravý úhlem. Není nic jednoduššího, než si ryskou položit na přímku. Rozdělit a vznikne mi pravý úhel. Kolik myslíte, že mi tady vzniklo pravý úhel? 4. Tady je jeden, tady je druhý, tady je třetí, tady je čtvrtý. Pravý úhel, a podívejte se i do vašeho sešitu pracovního, se vyznačuje tímhletím obloučkem. Kdo to děláte? Se vyznačuje obloučkem a zapisuje se touhletou lomenou čárou. Proč asi? Protože to vyznačuje v podstatě ten úhel samotný, který jsme vytvořili. Petře, prosím tě, já vím, že tohle je zajímavé, ale já myslím, že tohle je ještě důležitější. Takže vidíte to tam všichni? Podle rysky, jak to budete dělat vy s tou vaší ryskou? Vy máte jednu výhodu, nemusíte tam rýsovat právě žádný rovnoběžky a nic. Vy prostě máte na tom vašem trouhelníku s ryskou označený pravý úhel
Takže když si narýsuješ jakoukoliv přímku, tak to tam takhle položíš hezky a podívej se, a mám ho. Můžu dělat zase pravý úhel tady k tomu? Můžu, podívej se já. Tady k tomu taky. Tady k tomu zase taky. A vznikne mi nekonečně mnoho pravých úhlů. Tady všude. Je to označen, má pravý, je to vlastně rok, ale pravý úhel a to má své zákonitosti, ten se to dá změřit a má určitý počet stupňů. Ale protože vy se ještě neučíte úhloměr, tak já podle úhloměru, tak myslím, že je zbytečné vysvětlit. Musela bys to postavit na jakmile by ti tam šla dát. Tak, když my to tady máme narysované a máme tam ukázané několik obrázků, kde pravé úhly mám, zkuste si myslet do otázky číslo 1 vaší. Kde všude můžete najít, ale opravdu pravý úhel? Ano, takže si budeme psát, vemte si propisku, jmenuji příklady kolmých příjmek. To znamená, kde všude můžu cvičit kolmice a kde všude se nám ty kolmice vyskytují. To znamená, když se nám tady vyskytne kolmice a můžu to udělat, tak tam mám pravý úhel. Ano? Takže my jsme řekli, že to je roh nebo kout. To tam nebudeme psát, to je takový hloupý slovo. Zkuste najít něco, co je lepší. Třeba roh tabule. Takže tam to je rok nakonec, napište. Roh tabule nebo ráho, to si tam napište, jak chcete. Moment, píšeme tam ten roh. Jak se píše, K nebo O? Ano. Ale já bych byla ráda, kdybyste zkusili najít takový příklad, něco jiného. Třeba...
Neboj se, on najmu jednu. Tak sedla. No a ten by sedla jako